good question, and I'm honored to be able to answer it. And apparently it doesn't need to be translated. Je to zajímavá otázka. There are several epic moments in my life and ministry. Ve své misi prostě jsem zažil několik zvláštních a možná nezapomenutelných momentů. And I'm going to give them to you. I think of three of them, and I'm going to share them with you in Jestli mi dovolíš chronological tři order. momenty. Yeah. So back in 1986. V roce 1986. By the way, I'm embarrassed to tell you this, David, but I've been there since 1983. A já teda jsem tam od roku 1983. Back in 1986, we've been there just 3 years. A v 86. roce to byl můj 3. rok. I just got my doctorate. A zrovna jsem dokončil svůj doktorát. And I was just thrashing around, just, okay, God, what next? Now, another mountain has been climbed, now what? A tak prostě se mi hodily myšlenky hlavou, Pane Bože, jaká je další výzva? Co tady pro mě máš dalšího? So this was in August of 1986. A v srpnu 1986. On a Sabbath afternoon, I went to hear a lecturer who was on our campus lecturing on Romans. You were lecturing or you were here? I went to hear a lecture. Takže to bylo some information. Romans. Tak jsem se zúčastnil přednášky na téma knihy Římanů. And he in a very simple way, lectured out of Romans chapter 5. A přednášející hovoří o Římanech, o knize Římanů. But what struck me, David and friends, Ale what struck me was the fervor with which he approached the cross. Způsob, jakým tento člověk hovořil o kříži. And it just went into my mind deep. A opravdu se to vrylo do mé paměti. The next week, I took a day off from the office. Protože další týden jsem si vzal volno jeden. I drove out to the shores of Lake Michigan, which looks like an ocean. A přijel jsem na břeh jezera Michigan, které skoro vypadá jako oceán, že je tak veliké. I parked my car on that bluff. Zaparkoval jsem na kraji jezera. I didn't have any food that day. I just wanted to concentrate. Já jsem ani nejedl, pustil jsem se a chtěl jsem se soustředit. And I asked God, David, I said, God, what do I do with the cross? A tak se modlím a prosím, Pane Bože, jak mám pojmout ten kříž? Yes. How can the cross become a force in my life? Jak se může kříž stát tou silou, tou hnací silou v mém životě? So I spent the day in the car. A ten den jsem strávil na A big storm came up. Always comes from the west to the east, and the storm comes over Lake Michigan. It was just během dne přišla bouře a ona vždycky přichází od západu. Vidím, jak to bouře se hrne směrem ke mně. I'm sitting there with just a Bible and a journal. Sedím v autě a měl jsem Bibli a nějaké noviny, časopis. And I began to just record my thoughts. A já jsem si do toho časopisu dělal poznámky. I don't even remember the text that was my focus. Já si ani nepamatuju na ten text, který byl tím středobodem pro mě. But I just kept writing. Ale já jsem si prostě psal. By the end of that afternoon, a tak na konci toho odpoledne, that day, at the end of the afternoon, I can't explain it to you. It wasn't a Damascus Road kind of moment, but there was just a subtle paradigm shift in my mind. Já nevím, jak to přesně popsat. Možná to bylo něco jako zkušenost na cestě do Damašku, ale něco zvláštního se stalo. When I got ordained to the gospel ministry and we were out of Oregon, když jsem byl vysvěcen pro tuto služebnost, já jsem přicházel z Oregonu. The ordination took place in the afternoon. A byl jsem vysvěcen odpoledne. We had a great preacher there. Byl tam skvělý kazatel. Have you heard of H.M.S. Richards Sr.? H.M.S. Richards Senior. Yeah, he was the founder of Voice of Prophecy. To byl zakladatel Voice of Prophecy. Probably the greatest biblical preacher in the Adventist church, in our country. Možná, že pro Ameriku to byl jeden z nejúžasnějších a nejznámějších kazatelů v historii. So I went up to him after the ordination service. A po tom vysvěcení jsem za ním přišel. And I said, Dr. Richards, would you please autograph my Bible? A říkám mu, prosím tě, podepsal by si moji Bibli. I'd be happy to. A on říkal, určitě rád. Now he had what we call Coke bottle bottom glasses.
You know what a Coke bottle is? Yes. You know how thick the glass is at the bottom? Yeah, that's how thick his glasses were. By tomu česky volně přeložené je, že měl brýle jak popelníky. Yeah. So he said, can you hand the Bible to me? A říkal, prosím tě, můžeš mi podat tu svou Bibli? And open it up to the page you want me to sign. A otevři mi to na straně, kde chceš, abych ji podepsal. So I opened it up to the cover. A tak jsem to otevřel a na obalu. So I'm putting my microphone down. So he has my Bible like this, and he has his A takhle měl tu Bibli úplně před očima a měl tam průpisku. And he signed his name. A podepsal to svoje jméno. HMS Richards Sr. HMS Richards. And then he wrote this code. A tak napsal tam takový kód. 1. COR. COR. 2. Colon. Dvojtečka. 2. It's a Bible verse. To je biblický text. I said, I wonder what verse that was. That this A tak si great říkám, preacher zajímá mě, co to je za verš. První Korinským 2:2. 2:2. Yeah. And it goes like this. A čtěte to. For I have determined to know nothing among you. Rozhodl jsem se totiž, že mezi vámi nebudu znát nic než Krista. I have determined to know nothing among you except Jesus Christ and him crucified. A to Krista ukřižovaného. So that afternoon. A tak to odpoledne. In 1986. 1986. The Lord just brought that text home. Prostě Pán Bůh ten text přivedl ke mně domů. That's where the power is. Protože to je ten text, který mi dává tu sílu. For living. Pro život. For witnessing. Pro službu. For preaching. Pro kázání. For teaching. Pro výuku, pro učení. Right there. So I said, from now on, by God's grace. And I've tried to live that since. Z Boží milosti. Tomorrow morning at 9 o'clock, you'll see that I'm still trying to live by that. A zítra v 9 hodin ráno vám dokážu, že pořád podle toho se snažím žít. Okay, so that was paradigm shifting moment number 1. Takže toto byl ten hnací moment, nebo měnící moment číslo 1. Here's number 2. Po druhé? You probably haven't heard of it here in Slovakia and the Czech Republic. Je možná, že v Československu jste o tom nikdy neslyšeli. I gotta put this back up here. It's something called Net 98. Kdo si to nazval Net 98, ale to asi neznáte. You haven't heard of that here, have you? Asi jste nikdy o tom neslyšeli, že ne? Have you heard of it here? Jo, slyšeli jste? Did the satellite signals come over here? Takže satelitní signál dorazil až do Česka. That was a life-changing event for me. Pro mě to byla věc, která změnila můj život. 40 languages. 40 jazyků. 100 nations. 100 národů. Over 5 weeks, 5 nights a week. Během 5 týdnů, 5 večerů. Prostě naprosto neuvěřitelné. One little American boy upstairs. Jeden malý Američan. 39 other foreign-speaking preachers downstairs. 39 cizinců tam dole pod tou kazatelnou, kteří překládali. Everybody looking at the same manuscript. Každý se díval na stejný text. Preaching the same sermon. Všichni kázali stejná kázání. It was preached in, I think it was Daniel. Was Daniel the translator? Vítekán, jo? Yeah. Judas. Okay. Daniel Duda, Slovakian and Czech, Vítekán. Vítekán. Did I know Vítekán? I have no idea if you know Vítekán. I don't know. Anyway, so you had the 2 languages. Takže 2 jazyky se tam plus 37 others. 37 dalších jazyků. That was life-changing for me. Pro mě to mě změnilo život. Because this little 3 angels message that you and I believe in. Protože toto malé trojandělské poselství, kterému všichni věříme. This is a message that Revelation 14 says goes like a streaking. Zjevení říká, to je poselství, které letí andělskou silou. Every language, kindred tongue of people. A ke každému jazyku, ke každému pokolení. And the theme of Net 98 was. A téma Netu 98. Finding our forever friend. Abychom našli svého věčného přítele, kamaráda. In every teaching of Scripture. V každém textu Bible. And so that changed my life. A to změnilo můj život. And when we got the stories coming in from around the world, I realized God did something. It wasn't because this little preacher. A řeknu vám, že když ty příběhy, ta zpětná vazba se k nám dostává, to změnilo můj život. A prosím vás, to nebylo kvůli mně, to nebylo díky té satelitní technologii. It was a moment.
when God said, let's go to the whole world at To one time. prostě byl moment, kdy Bůh říká, pojďme k celému světu. Now the third paradigm shifting A moment, třetí důležitý moment. tomorrow at 1 o'clock. Zítra v 1 hodinu odpoledne. It's changed my life again. To změnilo můj život. Completely different. Totálně to změnilo. My ministry has changed. Víte, moje služba My byla preaching změněna, has changed. moje kázání bylo změněno. My human interpersonal interaction has changed. Moje chování se změnilo. My life has changed. Můj život celkově byl změněn. Tomorrow afternoon at 1 Zítra v 1 hodinu and odpoledne. tomorrow evening at 7. A zítra v 7 večer. Two-part presentation on what has changed my life. Bude And to- I believe it will change your life too. Bude to prezentace, která bude mít 2 části a věřím, že to změní i váš život. Ďakujem za super obudávku na zajtra. Net 98 si pamätám aj ja, ako dieťa. A viem, že to malo veľký vplyv aj pre náš zbor, aj pre našu komunitu v mojom meste. Rád by som sa opýtal ešte na japonskom. Už si nám ukázal, že po japonsky vieš. Rozprávaš niekedy japonsky, využívaš japončinu, alebo cestuješ do Japonska? The only time I use Japanese language Jediná doba, kdy používám japonštinu, is when Karen and I are in a room full of people když jsme s Karen spolu v jedné místnosti and I need to send a secret message to her. a já jí potřebuji říct něco kódovaného. I just say the word and she knows. A řeknu to slovo a ona přesně ví, o co jde. Or if we have people riding in the car with us A nebo když s námi jdou lidi v autě and I'm driving a já řídím and I may be going a little too fast a možná jedu příliš rychle and she'll say one word, a ona řekne jedno slovo. Keisatsu. Jedeš rychle. Keisatsu means police. Kejsac znamená policie. And I just pull my foot back on. A já pomaličku beru plyn. I wanted to use that word on Renee today. A tak dneska jsem přemýšlel, že to řeknu Renému. He has rocks in his foot On because má kameny v nohách. he drives as if there were no tomorrow. Řídí jako kdyby už nepřišel zítřek. But anyway, David, when I go back to Japan, the Japanese starts coming back to me. So I will speak a conversation. A tak když přiletím do Německa, tak se mi vždycky But vrátí spousta I can't preach it. vzpomínek, It's too ale difficult. nejsem schopen kázat, je to příliš pro mě těžké, ale japonsky se domluvím. But I love the Japanese people. Ale miluju Japonsko. And you think it's tough here in the Czech Republic and Slovakia. Jestli si myslíte, že tady máte těžký život, You talk about 70% atheists. You talk about secular říkáte, Europe. že jste ateistická země, 70% ateistů v této zemi. Japan has 127 million people. In V that Japonsku tiny žije little 127 milionů lidí, 1/2 of 1% is Christian. 1,5% jsou křesťané. It's just a huge uphill battle for the church. Pro křesťany je to obrovská výzva. For Christianity, period. Pro křesťanství obecně. But here's what I believe. A já vám řeknu, čemu The věřím. day is coming Ten den přichází, when the secular West kdy západní, sekulární západ and the non-Christian East, a nekřesťanský východ, like Japan and Czech stejně jako Republic Japonsko, and Slovakia, Česko, Slovensko, the day is coming ten when den God is přichází, going to break through. kdy Pán Bůh prostě prorazí tou pravdou. He's going to burst the door open. On je připraven rozkopnout ty dveře. So I want to be around for Japan. I want to be around for your country as well. A věřte mi, že chci být k dispozici jak Japonsku, tak i Československu. Som rád, že si už začal spomínať net 98, lebo to bude moja vlastne ďalšia otázka. A už som spomenul, že vlastne ľudia ťa poznajú vďaka tomu, pretože bolo to globálna akcia. Ako si sa vlastne k tomu dostal? Prečo si sa stal tým moderátorom D90? Já bych si přál, kdybych věděl odpověď na tuto otázku. I don't know how they did it. Netuším, jak se to stalo. Listen, a friend of mine, and he's a friend of yours, Mark Finley. Můj kamarád, a věřím, že je to přítel mnoha z vás, Mark Finley, He's the man who did the heavy lifting.
To je ten člověk, který odvedl největší kus práce. He did something called Net 95 for the first time in history. On totiž dělal Net 95, což bylo úplně poprvé v historii. Never had we tried one signal dropping down to multiple sites Nikdy jsme neskoušeli prostě vyslat signál na několik with one míst speaker. jedním řečníkem. So it was a big moment. A tak to byla velká událost. There was another one in 96. Pak něco bylo v 96. Yeah, I think Mark came back in 96. 97 was kind of quiet. 97. byl trošku So I don't know, David. pomalejší rok. The brethren, as we call the leaders of the church, must have sat Nevím, in the Davide, room. prostě vedení se nějak rozhodlo. I think one of the reasons might have been, Možná, že jeden z důvodů, let's do something to try to attract the young. možná, že to bylo o tom, že jsme chtěli oslovit mladé lidi. And I don't know this, but it might have been part of a discussion. Well, we're going to need somebody that is a young preacher. Možná, že to byla touha oslovit mladé lidi mladším kazatelem. That could be, he's on a college campus, 3,000 students. Možná, že hrálo roli, že jsem zrovna na Andrewsově univerzitě, že jsme vlastně na vysoké So škole. when the invitation came, A tak když to pozvání přišlo, and our team began to prepare 2 years in advance, náš tým se připravoval 2 roky dopředu. one of the decisions we made was that Net 98 would be led by young adults. A tak naším cílem bylo, aby Net 98 byl v režii a pod vedením mladých křesťanů. Almost all the musicians were young adults. Když se podíváte, tak většina hudebníků, to byli všechno mladí lidé. The two co-hosts, Bernie and Shasta, were young adults. Bernie a Shasta, to byli taky mladí lidé, kteří to uváděli. Preacher wasn't that old. Kazatel taky nebyl nejstarší. So it gave the church a chance to try to turn a new page. A tak je možné, Try to reach že a generation. církev se pokoušela otočit stránku směrem k mladým lidem. But whatever it was, God had to pull it off. Ale řeknu vám, cokoliv to bylo, Bůh byl ten, který to musel dokázat, který to musel And otočit. he intervened, and we praise God for the result. A já dneska oslavuju Pána Boha za to, že vlastně to bylo obrovské vítězství, obrovská služba. Vieme, že aj ty píšeš knihy, asi autorom nových kníh. Máš nejakú tú svoju obľúbenú, ktorú si ty napísal, možno ktorej sa vraciaš, alebo ktorú by si nám ty chcel povedať, že tá je tvoja obľúbená? Okay. All right. I don't know if the book is translated into your two languages. Netuším, jestli tato kniha zrovna byla přeložena. The English title for the book, is Outrageous Grace. Ten název je Úžasná milost. Yeah, I don't know if you have it, but that book ended up being. Byla? Yeah, it was translated. Yeah, the reason I love that book, and well, they put it back into print again, but. Oni dělali několik dotisků. But the reason I love that book. Důvod, proč mám rád tu is because it wrestles with the picture of the character of God. Protože ta kniha tak nějak neustále bojuje nebo se zabývá charakterem Pána Boha. And it set up the line that became the tagline for Net 98. A způsob, jakým je napsaná, tak se stala takovým hlavním motem nebo hlavní linií Netu 98. And in English it works well because of the alliteration. A samozřejmě v angličtině to funguje dobře, protože jak ta slova, ten rým plyne. God is not somebody to be afraid of. Bůh není někdo, koho bychom se měli bát. He's somebody to be a friend of. Je to někdo, koho bychom měli být kamarádem. And that was the concept of this friendship with God, the friendly God. Tento rým se stal konceptem stát se kamarádem Pána So Boha. that little book, Outrageous Grace, dealt with the difficult stories of the flood and Sodom and Gomorrah and Uzzah touching the ark, where it appears that God just kills A people. tak tato kniha se zabývá těžkými tématy, jako je potopa, jako je Uzza, který se dotkl archy, a další možná krvavé smutné příběhy, pro které často nemáme. And it runs all of them through the filter or the paradigm of Calvary. Víte, a všechny tyto příběhy filtrujeme právě příkladem a předobrazem Golgoty, kříže Golgoty. So that book has a special place in my heart. A tak tato kniha je velmi zvláštní, je velmi speciální. The other book is more recent. A ta další je novější kniha, kterou jsem napsal And it nedávno. was the devotional book for the year 2012 in the English-speaking world.
A tak to je kniha pro rok 2012 pro ranní zamyšlení. And the title of the book in English is The Chosen. A ten název byl Vyvolení. Been translated into many languages. Nevím, jestli byla přeložena i do vašeho jazyka, ale vím, že byla přeložena. That book is 365 different readings. A pro mě to bylo 365 různých pasáží, statí na každý den. And in that book we take the relational paradigm of God and try to build a case for that in every teaching of Scripture. A tak znovu se snažíme vzít prostě tu vztahovou část Pána Boha a na té postavit ty biblické texty a hledat v každém biblickém textu vztah k Pánu Bohu. Ďakujem. Ja som aj objavil, že okrem toho, že píšeš knihy, ale píšeš aj kratšie texty, blogy a bloguješ. Kedy si s tým začal a ako často bloguješ a čo sú možno inšpirácia na tie blogy? Thank you. I began blogging about 5 or 6 or 7 or 8 or 9 years ago. Někde mezi 5 až 9 lety zpátky jsem začal psát blogy. It's a weekly blog. Je to týdenní blog, který píšu. And I love writing a blog. A musím říct, že si to užívám, že je píšu rád. Because it gives me a chance to deal with material that I wouldn't necessarily deal with in the pulpit. A to z toho důvodu, že se zamýšlím a zabývám něčím, čím se nezabývám, když kážu spoza kazatelny. The title of the blog is The Fourth Watch. Fourth Watch. The watch, what's that? As in No watch, right? No. Čtvrtá As in timekeeping, the Roman timekeeping. First watch, second watch, Yep. third watch, fourth watch. The fourth watch is the darkest hour just before dawn. Víte, ta čtvrtá hlídka, to je vlastně to nejtemnější, nejtmavější, nejnebezpečnější období. So I wanted a blog title that would allow me to relate to the headlines. A tak jsem si dovolil toto téma, nebo dovolil jsem si tento název proto, abych se mohl zabývat těmi zprávami, které jsou nejtěžší. I can't preach on the second coming every week. People would get tired. Víte, kdybych kázal o druhém příchodu každý týden, lidi by to přestalo zajímat. But I'm always looking at the headlines to see if there's something that we need to pay attention to. A tak já se vždycky dívám na ty hlavní nápisy, na ty hlavní zprávy, abych z toho vždycky vytáhnul něco, čím se lidé budou zabývat. I've gotten in trouble for that blog. Musím říct, že jsem se dostal i do problémů. I came out of first service. I preached 2 services on Sabbath. Já většinou kážu na 2 bohoslužbách v sobotu. So the blog appears on our website and in the worship bulletin. A tak ten blog se objevuje na webu, ale i v našem církevním bulletinu. And after first service, a man came up to me. A po prvním kázání za mnou přišel jeden člověk, And he said, "Way to get really political, pastor." a říká kazateli, to je ideální způsob, jak být politický. And that's when I learned the lesson. A tam jsem se naučil svoji lekci. Don't get political. Prostě žádná politika. Ne, vůbec se do toho nechci nechat stát. I thought it was a balanced approach. Víte, já jsem si myslel, že jsem měl vyvážený pohled na věc, The title of the blog was this: protože téma bylo toto. Who shall we believe? Komu bychom měli věřit? The Pope or the President? Papeži anebo prezidentovi? Well, that's just a question. Byla to jednoduchá otázka. But I'll tell you that in my country, A řeknu vám, že v I naší think zemi, you already know this. a možná, že už to víte, Life in America is extremely polarized now. dneska je život velmi polarizovaný, rozdělený. So I took 2 statements. A statement that the Pope made about immigrants, A tak jsem vzal prohlášení papeže o imigrantech and a statement that the President made about immigrants. a prohlášení prezidenta o imigrantech. But this dear brother Ale tento drahý bratr, was certain I was trying to push it that particular way. On měl pocit, že to tlačí mít So směrem. I learned my lesson. A tak jsem se poučil. You don't touch politics. Prostě nedotýkám se, nechci It's too divisive. žádnou politiku, But protože je to I příliš. love the blog because it gives me a chance to expound Ale and miluju blogování, comment, protože můžu expandovat své komenty. yeah, where I wouldn't do it in the pulpit. A způsobem, kterým bych nikdy nedělal zakazatelnou. You're welcome to read the blog, by the way. Jestli chcete, můžete si ty blogy číst, jestli vás to některé zajímá. I'll give you 2 addresses for the blog. A dám vám 2 adresy. www.
.pm church. .pm Church. church. C-H-U-R-C-H. Church. .org. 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 Yeah. .org. Or our television program, our weekly television A nebo program. náš televizní program, It's týdenní. called New Perceptions. New Perceptions. One word. Je to jedním slovem. .tv. .tv. Možná by to někde mohl napsat potom a můžete to mít k dispozici z adresy. So that it'll appear, the new blog will appear every day. A ten nový blog se tam vždycky objeví každý týden. Odtedy, čo sme sa naposledy stretli pred 13 rokmi, tak svet sa veľmi zmenil. A zmenil sa aj vďaka sociálnym sieťam, sociálnym médiám. Pápež je na sociálnych sieťach. Donald Trump je na Twitteri a tweetuje každý deň. And kompletne sociálne siete zmenili spôsob, ako my komunikujeme, ako rozmýšľame, ako sa správame. Ale je to teda druhé aj možno médium spôsob, ako oslovať ľudí, ako sa k ním približovať. Aký je tvoj názor na využívanie sociálnych médií? Si ty na sociálnych médiách? A ako vnímaš tento trend, tento fenomén? That's a critical question. To je naprosto kritická otázka, důležitá otázka. There are many minds brighter than mine that are really wrestling. How can we harness the social media to proclaim the everlasting gospel? Víte, mnoho lidí, kteří se tím zabývají hlouběji než já, přemýšlejí nad tím, jak využít sílu sociálních sítí. Let me tell you why it's important that we do. Víte, já vám jenom řeknu, proč si myslím, že je důležité je využít. I read 2 books this summer. V létě jsem četl 2 knihy. Both books dealing with Generation Z. A obě dvě měly co dočení s generací Z. If you're born between 1995 and 2006, Jestli you jste are se a narodili, member of Generation Z. jestli jste se narodili mezi lety 95 a 2006, vy jste v tom období Z. It is our entire college, the undergraduate program at Andrews University, they're all Gen Zers, we call them Gen Zers. V podstatě všichni naši studenti v tuto chvíli, kteří studují, jsou, my tomu říkáme Gen Z. These babies were born with high-speed internet in their homes. Protože tyto miminka se narodily do vysokorychlostního internetu. They live with this little smartphone. Oni žijí v těchto chytrých telefonech. This is what really directs their lives. A to je to, co naviguje jejich život. We now know A dneska víme, that Gen Zers, Gen Z, that would be children between the age of 13 and 20. to jsou děti od 13 do 24 let. The Gen Zers spend, and this is in the United States, 3 hours a night on their favorite social media platform. A tito lidé stráví minimálně večer 3,5 hodiny na sociálních sítích. YouTube. Na YouTube. 3 hours a night. 3 hodiny každý večer. Why are they drawn to YouTube? Prosím vás, proč jsou všichni na YouTube? Because Gen Zers are into learning. Protože oni se chtějí učit, oni chtějí pořád něco nového. They're into DIY learning. Do you know what DIY stands Oni for? jsou součástí DIY, do it yourself. That's it. Yeah, I saw the Gen Z sitting in the second row. You got it. Let's do it yourself. Udělej si sám, nebo nauč se to. So they watch, and they'll find out about it on Instagram, and they'll get the connection. A oni to najdou na Instagramu všude. They're not as much into Facebook, Ani ne tak moc na Facebooku. Twitter, but Instagram, Ale Twitter, Snapchat. Instagram, Snapchat. So that's where their lives are defined. A to je, jak se jejich život formuje. Now, I'm not talking about the Gen Zers in this room. A já nehovořím o vás, kteří patříte do generace But here's what we found out about Gen Zers in the United States right now. Ale řeknu vám, že pro ty lidi, kteří vyrůstají ve Spojených státech mezi 13 a 24, As incoming college students, all right, incoming, tak když přicházející studenti they have scored the highest score na vysokých školách, kteří měli nejlepší výsledky to this question, no, K jedné to otázce. this statement. k jednomu prohlášení. I have mental health issues.
já mám problém s mentálním zdravím. Higher than any entering class into the university. Across America, these kids are saying, I'm coming to college, I'm coming to university, but I've got mental health issues. I have experienced mental health issues. To procento je tak vysoké těch studentů, kteří přiznají, jsou hodně přiznat, že se přihlásili na vysokou školu a mají mentální problém. This is not a derogatory statement. Víte, to není nějaký hrozné prohlášení. The media are awash in this. It is simply a statement of fact. Prostě je to fakt. Mental je skutečnost. I have a group of college students I meet with every other Tuesday. Víte, já se setkávám se skupinou studentů každé druhé úterý. They're not taking a class from me. Já nejsem jejich učitel, profesor. They're all Gen Zers. To jsou všechno mladí lidé mezi 13, oni patří do té I generace. have 9 of them right now. 9 of them. A 9 z nich ke mně dochází. You know why I meet with them? A víte, proč se s nimi scházím? Because I value their perspective. Protože já si vážím jejich perspektivy. If I'm going to preach to that generation, I have to know how they think. Jestli je chci jako kazatel oslovit, já potřebuju setkání s nimi, abych jim porozuměl. So the first time we ever met, A tak když jsme se potkali poprvé, because I'm reading the news, víte co, já čtu noviny. and I know that mental health is the numero uno problem that Gen Zers are facing according to the news. Já vím, že podle médií mentální zdraví je problém číslo 1 pro tuto skupinu lidí. So I said, hey guys, A tak jim říkám, hele, we just introduced ourselves to each my jsme other. se představili vzájemně. I said, tell me about this mental health thing. Povězte mi něco o tom mentálním zdraví. Just like that. Okamžitě They start talking. začnou hovořit. One student says, Jeden zvedne ruku a and řekne, I said, yeah, what's up? jo, co, povídej. I'm suffering from depression right now. Já prožívám deprese. Now look, I'm a baby boomer. Hele, já jsem z toho období, kdy byl prostě rozmach miminek. Baby boomers would never talk about their mental health in public. A děti, které se narodily v tom období, by nikdy veřejně nepřiznali, že mají mentální We problém. would never admit we have something wrong with My bychom neuznali, že prostě je něco špatně s them. námi. This student said, I'm suffering from a depression right A now. tento student říká, hele, já jsem A depresi. few more comments went around. Několik komentářů prošlo Person on the other side, a další mladý se přihlásil I'm suffering from depression myself. a říká, já prožívám depresi, jsem depresí taky. It's a new day. Prostě nová doba. The Gen Zers here will tell you it's a subject that's talked about. Ta generace Z prostě prožívá tyto věci. Why? Because it's where they live. Proč? Ať se nebojí o tom hovořit, protože to je způsob, jak žijou. I'm not critical of this technology. Prosím vás, já nekritizuji tuto technologii, I believe God invented the smartphone. protože já věřím, že Pán Bůh pomohl vynalézt mobil. But I also know that there are two sides to this cosmic battle. Ale já si myslím, že tato hračka má dvě strany. And I know that there's another side that is pumping everything he can into this technology, into the communication that this technology brings. A já věřím, že i ta zlá strana, ta druhá strana, odvrácená od Pána Boha, pumpuje a tlačí do této kostky věcí, které jsou špatné. Okay, look, so I'm doing a series right now at Pioneer. Takže dívejte se, teď dělám sérii přednášek v našem sboře. The title of the series is DIY. A název této série je DIY. Do it yourself. Udělej si to. So 3 weeks ago, Tak před 3 týdny a DIY guide, make sure you get the title right, a DIY guide for better health, better physical health. a tak jsem měl přednášku na téma No, sorry. A DIY guide for better mental health. tak jsem měl přednášku na téma DIY návod k lepšímu mentálnímu zdraví. Subtitle, Saving Your Sanity. A pod název Saving Your Sanity. zachránění sanity, Sanity. zdravého rozumu. Yeah. The following week, a DIY guide A tak za týden jsem měl znova DIY návod toward better sexual health. k lepšímu sexuálnímu zdraví. Subtitle, Podtitul Taming Your Tiger. hlídání tygra. You know what I dealt with in that almost exclusively in that sermon 2 weeks ago? Víte, co jsem udělal exkluzivně před 2 týdny? The number one struggle of the human race. Zjistil jsem, že toto je největší problém nebo výzva v dnešní době. Pornography. Pornografie.
It's everywhere. Je to všude. Europe is saturated. Evropa je totálně prosáklá pornografií. The US is saturated. Amerika je prosáklá a prolezlá pornografií. Japan is saturated. Japonsko, to samé, to je The celosvětový problém. enemy of the human soul has found a weapon at last. Nepřítel lidstva našel tu nejefektivnější zbraň. Prostě natáhne ten luk a ten šíp vyletí straight to a boy's heart. Přímo do srdce každého mladého chlapce. Straight to a girl's heart. Přímo do srdce každé mladé dívky. Listen to me carefully. We now know that pornography is an addiction for men Prosím and vás, women. v dnešní době není pornografie jenom závislostí mužů, ale i žen. Old men, old women. Staří muži, staré ženy. Young men, young women. Mladí muži, mladé ženy. The number one free pornography site on the planet, and I'm going to give you the name. Pornografie nebo zdarma pornografická webovská stránka číslo 1. Last year, V posledním roce, 2018, v roce 2018, had 33.5 billion visits. měla 33.5. 33,5 miliard návštěv. There's 7 billion people on the planet. Je 7 miliard lidí na této zemi. That's 5 visits for every man, To woman, je and jako child kdyby alive. každý živý tvor se tam šel podívat 5krát. And parents think pornography is not that big a deal. A rodiče říkají, to není tak velký problém. I want to tell you something, young parents in this room, Mladí rodiče. and not so young parents in this A room. možná i starší rodiče. Pornography is everywhere. Pornografie všude. You can't keep it off your child. Není možné, abyste zablokovali vlastně ty přístroje od The pornografie. sooner you buy this device for your child, Hned jakmile koupíte tento přístroj, the quicker will be the access to pornography. tak jim de facto dáváte přístroj. Guys, you can argue till you're blue in the face, you won't convince me, because the evidence is absolutely Říkejte si, co chcete, incontrovertible. ale mě nepřesvědčíte, protože ty důkazy jsou It's naprosto incontrovertible. prostě That one is it. Language. Yeah. je to prostě neměnný fakt. Se nedá změnit, ani zvrátit. De facto se nedá zvrátit. Je to nezvratný fakt. I'm not discouraged. Víte co, já nejsem zklamaný. Malomyslněný. Because a friendship with Jesus unleashes a power within you. Protože přátelství a vztah s Ježíšem Kristem nás uschopňuje, abychom byli lepší. That can wipe the past away. Protože to přátelství s Ježíšem vygumuje minulost. You can become a spiritual virgin again. Okamžitě se stáváte duchovními nevinňátky, panami. And it can give you the wherewithal to live in the midst of this crossfire. A v podstatě vám dává sílu a schopnost žít uprostřed toho boje světa. Do you know when the 4 friends lowered that paralytic? He comes down in Pamatujete front ten of příběh, Jesus. jak když ti 4 kamarádi spustili toho paralizovaného do domu? You remember that story? Pamatujete ten příběh? Yeah. And Jesus looks into that A Ježíš shriveled face. podíval se na ně. You know what Jesus said to him? Pamatujete si, co mu Ježíš říká? He said, "Son, Říká, synu, your sins are forgiven." tvoje hříchy jsou odpuštěny. Desire of ages pulls the veil aside. Touha věku poodhaluje. It was because of his sins that he had contracted that disease. A říká, on byl nemocný z jediného důvodu, a to díky svému hříšnému životnímu stylu. It was his sins that were choking out his life. Byly to jeho hříchy, které ho absolutně dusily. Ladies and gentlemen, you can't deal with pornography without awakening feelings of guilt in a group this size. Přátelé, s pornografií si nebudeme vědět rady, pokud nebudeme schopni oživit, řekl bych, pocit viny, ano, když si neuvědomíme pocit viny. And if you're struggling with sexual addiction, which is what pornography is, A jestli máte problémy s touto závislostí, se sexuální there's závislostí, somebody in the universe who has the key to your new purity. Pak tady je jediný, kdo má klíč k nové svatosti a čistotě. And the same Jesus, you come to this same Jesus and you say, Lord, the man is saying with his eyes what he cannot say with his lips. He is begging to know if he can be forgiven.
ten muž, ten člověk, který se dívá na Ježíše, říká pohledem to, co by nikdy nemohl říct svými ústy a touží a žádá, prosí a žebrá o odpuštění. The same Jesus will not only heal you, Ale ten samý Ježíš forgive those sins of the nejen past. uzdraví, ale on vám odpustí vaše hříchy. He'll heal your body, Protože he'll on heal your vám life. uzdraví celý život, celé tělo, všechno. So Gen Zers live in a world awash with pornography. Tak ta generace Gen Z, ta žije v tomto světě, v tomto You pánu. don't have to go to a website, it's just a pop-up. Jo, dá se říct, že vy ani nemusíte ty webovky hledat, oni prostě se objeví sami. In my country, the little pop-ups go like this: Russian girls. A ono se stane, že třeba jste na webu a najednou se objeví ruská děvčata. I don't know what your pop-ups Já are. nevím, co se objevuje u vás. The point is, we're in a battle. Ale to pointa je, že neustále Control of the bojuje. human mind. Je to kontrola lidského myšlení. So Gen Zers are wide open. A tak tito mladí lidé, tato generace je naprosto otevřená. otevřená. Je otevřená po evangeliu. So our local churches need to take advantage of that. A tak si myslím, že místní sbory by měly využít právě této síly. And pastors need to speak to what's going on. A kazatelé by měli být ochotní a schopni hovořit s touto mladou generací, aby si vlastně uvědomili, čím procházejí. Now back to your question, David. A tak zpátky k tvé otázce. Yeah. How about social media and evangelism? A co například sociální sítě a evangelizace? We tried it in the fall of 2016. Jsme v roce 2016 něco zkoušeli. We worked with the North American Division. A v severoamerické divizi, kde pracují Hope Television. Hope TV. They carried it live. Byly to živé přednášky. We got into a beautiful, we have on our campus the Howard Performing Arts Center, which is a beautiful musical concert hall. A tak v tom našem campusu máme krásnou hudební síň. 20-minute talks, 20 minutes, Hovořil jsem TED Talk links. jenom 20 minut hovořil. Original composition, music only, performed by the young. A hudba byla živá, mladí lidé hrajou. We carried it on multiple platforms, Facebook Live, we carried it on our own website. Dělali jsme to na Facebooku, Hope Channel carried it for the wider audience. Hope Channel. And we went 10 nights. A udělali jsme to 10 večerů. We had incredible response. I mean, I forget how many, you know, how they measure Twitter. They measure by, you know, how many people glance at it and all that. So it was up in the millions. Ta zpětná vazba byla skvělá, tam byly miliony těch různých. But here's the problem. Here's the problem. And nobody knows what to do. Ale tady je problém. A nikdo, nebo nevím, že by nikdo měl na to odpověď. If ASI, Czech, Slovakia could come up with a solution to this problem, the church would rise up and call you blessed. A kdyby vaše ASI našlo odpověď na tento problém, tak si myslím, že byste byli požehnáni celému světu. We do not know how to get contact with the anonymous individual who's watching right now. Absolutně nemáme šanci získat jakékoliv spojení s těmi anonymními posluchači a lidmi, kteří se dívají na tyto We put up decision cards, electronic decision cards. My tam dáváme třeba elektronické kartičky rozhodnutí. You just have to click and you can indicate your Na to decision. kliknete několikrát. But there's no contact beyond that. We don't know who this person is. We don't know where she lives. He Nejsme lives. schopni získat žádný konkrétnější kontakt, abychom viděli, kde toho člověka najít, kde žije. If ASI Czechoslovak, if this ASI could break through for social media evangelism, the global church would seize your invention. Tak kdyby se někdo našel mezi vámi, kdo by našel způsob, jak s těmi lidmi můžeme přijít do styku, jak je skontaktovat, to by byl obrovský úspěch. Now, don't misunderstand me. The technology works. Prosím vás, nechci, abych byl nepochopen. Ta technologie funguje. We have people watching our telecast who then find an Adventist church and are baptized. Protože třeba naše vysílání sledují lidé, kteří později si najdou adventní sbor a stanou se z nich adventisté. We have a dean of a well-known seminary in New York City. Tak je vedoucí semináře v New Yorku. New York City. New Yorku. Yeah. Who has quietly been watching online. A on tak nějak anonymně sledoval online přenosy. The technology works. Ta technologie funguje. But we need a strategy to somehow reach out and be able to touch potřebujeme that. strategii, jak se k těm lidem dostat, jak je oslovit. So it's a good question. Ale je to dobrá otázka. It's not answered yet.
ale nemyslím si, že církev má úplnou odpověď na tuto otázku. A ďakujem ti za tvoj príspevok k tomuto. Ostane možno pri sociálnych médiách trošku. Robil som si taký prieskum na YouTube tvojich videí. A medzi asi top 10 najrelevantnejšími videami je video jedného chlapíka, ktorý sa snaží tvrdiť, že cirkev má v otázke umelého prerušenia tehotenstva pro-life pro-choice postoj, nie pro-life. Aký je tvoj možno názor na umelé prerušenie tehotenstva? Je to otázka, ktorá je spolitizovaná, je politická, ale na druhej strane je to otázka, ktorá je ľudská, je prirodzená. And you want me to answer it? It's up to you. Okay. Well, I don't have the answer. Já se přiznám, že nemám úplnou odpověď na tuto But otázku. I followed this debate from afar. Víte, já sleduju tuto debatu. A friend of mine, Randy Roberts, pastors at Loma Linda University. Můj kamarád Randy Roberts z Loma Lindy, and you know he has to deal with it because it's right there in the hospital. on se s tím setkává mnohem častěji, protože je to na Loma Lindě. It's not as significant an issue at Andrews University. Na Andrews to není až tak velký problém. But minds brighter than mine medically? Minds that are brighter than mine medically? Okay. Lidé, kteří jsou v oblasti zdraví chytřejší a vzdělanější než já. And minds brighter than mine theologically? A i ti, kteří teologicky jsou na tom lépe než já. Have earnestly poured over this question. A strávili mnoho času na tuto otázku. And they're not agreed. A přiznám se, že ne všichni jsou jednotní. I don't want to offend anybody here. Já bych nechtěl se nikoho dotknout. I'm not in favor of wholesale abortion. I'm against it. A já nejsem pro umělé přerušení těhotenství. Abortion as a method of birth control is a tragic way. Je z mého úhlu pohledu je to tragická cesta, jak přerušit těhotenství. But there are times when a tragic event has taken place, such as a rape. Ale jsou věci, kdy prostě se tyto tragické věci stanou, jako such as sexual abuse within the family, an uncle, a father, a brother. Když prostě je někdo znásilněný v rodině. And as I wonder what Jesus would do if he were here. A mnohokrát si kladu otázku, co by Ježíš udělal, kdyby byl na tvém místě. I wonder if Jesus wouldn't, in the same way he treated the woman caught in bed with a husband not her own. Víte, jak by se k tomu stavil Ježíš, jako třeba když byl v situaci, kdy byl s ženou, nebo hovořil s ženou, která byla v posteli s mužem, který nebyl mužem. Možná, když tehdy Ježíš řekl, ani já tě neodsuzuji. It's wonderful for a room full of men to make a decision. Víte, v místnosti plné mužů, kteří udělají velmi jednoduché rozhodnutí, to asi není moc těžké. Ale víte, není ten názor muže, který je potřeba. Víte, protože ženy by k této věci mohly říct něco, co třeba muži nemusí úplně pochopit. So, in my humble journey through life, I've wondered if God wouldn't also grant that exception. In violent acts that result in a pregnancy. A tak já si kladu otázku, jestli by třeba Ježíš ve své milosti neudělal tu milosrdnou výjimku. Would not Jesus understand if a young woman said, I had to? Kterou jako muž třeba nechci akceptovat. Je to Ježíš, který plný lásky by možná dal zelenou něčemu, čemu my bychom nedali zelenou. Ďakujem. Som rád, že si prišiel aj s manželkou Karen. Čo by si povedal o svojej manželke? Čo sa ti najviac na nej páči? Čo máš najradšej na svojej manželke?
A kde ste sa vlastne zoznámili? Kde ste sa stretli? Do we have the rest of the evening? A máme zbytek večera? Jste připraveni? That's a beautiful statement. Yeah, it is. To je hezké říct, jo. Karen and I have been in love since we were 19 years of age. My jsme zamilovaní od našich 19 let. We fell in love when we were teenagers. Když jsme byli teenageři, tak jsme se do sebe zamilovali. Yeah. So here we are these few years later. A těch pár let později, dneska, jsme tady. But you know what I love about my wife? A víte, co miluji na své ženě? Not only is she the mother of my children, Nejenže je matkou mých dětí. She has a strong spiritual guardianship for those two Víte, children. ona má i takový ten silný, duchovní, ochranné zázemí. But she's also, when I go to bed at night, Ale když jdu večer spát, and I crawl in bed with her, a když se k ní přitulím, I'm sleeping with a grandmother. tak spím s babičkou. And she has just fiercely drawn these two little granddaughters into her heart as well. A ona prostě s naprostou takovým tím chráněneckým, ochraňujícím pudem přivádí ty vnoučata do svého srdce a do svého života. She lives her prayer life Její modlitevní život as if it were the most important aspect of her living. je něco, co prožívá jako snad to nejdůležitější, co v životě má. When we pray every night as we go to sleep together, Když se spolu modlíme, než jdeme spát, that woman has a fierce heart. Tato žena, ta má rozohněné srdce. She loves the Lord. Ona miluje Pána Boha. And I tell you what, I have a feeling He hears her prayers sometimes way before He connects with mine. A já mám obavu, že často Pán Bůh odpovídá na její modlitby mnohem rychleji než na moje. Now I'm going to get this microphone in her hands in just a moment. A za chviličku jí dám mikrofon. But I want to tell you another value I have for her. Já vám ještě řeknu něco. I admire her. Co na ní miluji a vážím si. When I need counsel, Když potřebuji radu, and boy, there are times when I am just přátelé, a jsou situace, kdy jsem naprosto rozpolcený a zmatený. God has given this beautiful woman A musím říct, že Pán Bůh této nádherně ženě a quick thinking mind. dal rychle rozhodující se mysl. And what comes out A co z ní vychází z jí úst? for me Pro mě, v tu chvíli, pro mě, is wisdom that I listen very carefully. je moudrost, které velmi pozorně naslouchá. Karen doesn't let anybody make up her own mind. A Karen nedovolí, aby si lidi udělali vlastní názor. She thinks on her own. Nebo aby někdo jiný ovlivnil její názor, pardon. Ona umí přemýšlet za sebe. She has that independent streak that is essential Ona for má, a couple. ona má naprosto nezávislé myšlení a to je strašně důležité pro pár. But Renee, walk over and ask her about her two granddaughters. Takže zeptáme se jí na její dvě vnučky. They are the most beautiful little girls in the world. To jsou ty dvě nejkrásnější holky na celém světě. A je to pravda, ona mi to dneska ukázala na mobilu. Jejich fotky. Jo. You showed me the picture. Yes, I do. Yes. I don't know what else he wants me to say. Well, no, I'm not the speaker in the family. Takže je jasné, kdo je řečníkem první. I am a nurse. If you're sick, come see me. Jsem zdravotní sestra, takže jestli máte zdravotní problémy, tak klidně přijďte. Thank you. Videl som video pozvánku na tento event od teba, ktorú si spravil z Andrews University. Tam si spomenul, že v súčasnosti situácia v Amerike a v US je veľmi komplikovaná a je to tam, že v takých ťažkých časoch. Čo si tým chcel vlastne povedať? Možno to povieš zajtra, ale čo si tým chcel povedať?
I'm trying to remember the. Zkouším si vzpomenout, co jsem říkal. That was one of those little selfies in my office at the church where I put the phone up like this and then did it once, said, oh, that's not good, so I had to do it a second time. Je to ta situace, kdy prostě něco nahrajete a říkáte, to není dobrý, tak nahrajete něco dalšího, tak si teď vzpomínám, co jsem vlastně nahrál. But when I say the world is in a mess, our nation is in a mess, the world is in a mess. I'm sending a teletype out to people who think like I think. Tak posílám zase jako zprávu lidí, kteří přemýšlejí podobně jako já. Who are not making this world their only end game. A jsou to lidé, kteří